Následující video obsahuje Skymax po velice dlouhém a náročném dni. Je velice možné, že nedostatek energie se bude projevovat nesmysluplnou mluvou a zvláštním jednáním. Sledujte na vlastní nebezpečí. Další Minecraftový video. V minulém díle jste viděli. Já mám takový jako pocit, že tady bude za největší problém asi s jídlem, čeče. Co tam je? Co to tam je? Co to je tohleto? To je neviditelný. Herobr... cože? Ty vole, ale ten hlad není vůbec pěkný. Počkej, tak... Dost bylo srandy, dost bylo řečí. Teďka z toho začíná mít v žaludku já křeči. Nyní musíme se soustřediti na hlad můj a zastavit ti ho stuď co stuj. Ty vole, půlka srdíčka normálně. Hele, strom. Hele. Najdeme jabko. Nebo opak pravdou bude. Jabko, yes. Oh yeah. A už je to tady, já už umírám. Už je to tady. Ještě čistit, že to není hardcore, to je jenom hard. Shit. I have a bad feeling about this. To jsi jednou říkal, já vím, no. Oh, respawn. A utíkáme si pro věci. A nyní pokračování. Nazdar lidi, tady je Skymax, jaká řídla bábenky, jaká polem polo, ale jmenuji se... Řekl jsem to správně? Ne. Skymax, jaká řídla bábenky, jaká polem polo, a jmenuji se Martin, jo, a vy si vyberte, jak mi budete říkat, jo, tyhle, jsem unavený, no. Taky vás zbavuju na začátku videa. No hele, a pokračujem, čekejte, to se vypnu. Pile of bodies, a nemám žádný boty? Jo, jsem to asi nesebral. Pile of bodies. V minulém díle, co jste psali jste, že jsem přehlídl Melon. Jo, vidíte, no to jsem mám las. Taky to, tak to. Pak jste, co jste říkali ještě, že... já nemám ten, jo. To je... Herobrine sword, to ani... Jo, jasně. Pak jste říkali, že... co jste o tom říkali? No, pak jste říkali, že... zabít ty slepice a tak dál, ale slepice, že jo, nechci zabít, protože když je zabiju, tak je potom nebudu mít, to je logika, to se nezdá. A potom jste říkali, udělej si farmu, a já jsem přemýšlel, jak udělat farmu, no a pak mi to došlo, a pak to dokonce někdo napsal do komentářů, že normálně bone mealem žilo prdnu do země, což to udělám, takže to teďka jdeme udělat. Ty číslička vlevo nahoře, to je jakoby počet životů, který jsem si stanovil. Stejně tak si točí stanovuju úkol a to je, Skymax musí prozkoumat všechny hlavy, ale ještě předtím najít si stálej způsob obživy a no, nezbláznit se tady z toho, protože představte si, že byste byli na takovémhle ostrově, kde by byly hromady obřích napodobenin mrtvých těl, dutejch, který byste museli prozkoumávat, umírat hlady, no to je jedno. To je jedno. Tak jo, hele, takže způsob jídla, jo jasně, moje věc, prostě jsou tady, takže jídlo, a jídlo a potom samozřejmě prozkoumovat hlavy. No, takže boom, botičky, jo. Takže já předpokládám, že nemám žádný boom wheel, pokud se nemýlím, tak jsem ho pokud se nemýlím, tak jsem ho vypotřeboval na tady tohleto bláznění s tím. Takže já si... Škoda, že tu sugarcane tyve nemůžu jíst, že je to cukrová třtina, tak prostě je to cukr, tak cukr by měl jíst sníst, ne, nebo ne, no, ale asi ne, no. Zase běžím, hele, slyším zombie. No, takže se vydáme na lov nějakých kostlivců, nebo něco takového, protože my potřebujeme, tak už to řekni Skymaxi, no, už jsem to o tom mluvil, že jo, víte co. Budeme stavět ty vlny. Ale tamhle je kostroun. Ty to najdeš, tam půjdu takhle, on mě z toho sestřelí a spadnu dolů. Ne, tady je taky jeden. Tak asi tenhle ten bude lepší, co myslíte? Já myslím, že jo. Jo, já už jen co udělám, pokud se mi to podaří. Kam kouká? Ne, prostě na něho naběhnem, ne, nejsme žádný mamasa. Tak, mám kostičky. Já to nebudu pokoušet, já totiž nemám žádný jídlo, že jo, nemám. Já bych to nepokoušel nějak, jako zbytečně. A normálně na férovku prostě, znáte to.
Co? Jdu si to teďka si to tam jdu udělat, protože že jo. Jo. Jak takhle prostě myslím pro sebe potichu, to je vtipný. Co s tou sugar caneou? Tak mi všechny, že jo, ne? Jo, si udělám nějakou truhlu asi na to všechno. Sugar cane tu potom akorát potřebuji na co? Na knihy, na poušny. No, to není nic důležitýho. Tak, se hodíme takhle sem. No a teďka teoreticky, tohle si dáme semle, kytičky si taky uklidíme. No a teď mám tady kost, tak má pum, to docela hodně bodmínu. A teďka, když jsem prdnu, tak, no to je nádhera tohleto. Škoda, že jsem si nezjistil, čím mám větší šanci, čím mám větší šanci na vypadávání semínek. No to je nádherné, vidíte to, jak je to nádherný? Počkejte, tak to já to ještě... A tady mám furt do dílu? Ne, nemám, dobrý. Přemýšlím, jestli toto nebo ne to. Jo, diamantovou housu jsem si snad nikdy v životě neudělal. Počkejte, to nebylo chytrý, já jsem nejdřív měl... No vidíte, no to je jedno, když už to už je jedno. Teď už by to nemělo být tak hrozný. Nejdu ani jeden. Počkejte, slepice ne, slepice tohle jedí. Jestliže tohle jedí slepice, tak v tom případě... Jestliže tohle jedí slepice, tak já bych se mohl vrátit těm slepicím a začít pěstovat slepice. To bylo jako... Jo, to mám jenom jednu, jasně. Já ještě nemám na 1.5, takže teďka teoreticky, když takhle na to prdnu ten bone meal, tak by to... Počkej. Ty zvuky, odkud se to liné. Já se to snad trošku sněžší. Ne. Dobrý, žiju. Tyhle se nějak, to je úplně... Se to nelíbí, jak tady. Nevidím. Jo, já mám vlastně šír, z toho můžu brát šírama tohle. Jo. Že bych se vypravil tam? Jo. No to já nevím tady tohle tam. To já nevím. Ty vole. Ale už se... Počkej, tamhle nic. Počkej, tak ještě než se rozední... Že bych si našel nějakýho... No to nevím, tohle to teda... Ča. Sorry. Já nemám rád tu noc prostě. A teď se samozřejmě jako pochopitelně se, že ho bojím, protože... Pochopitelně se bojím, protože... Tenčí hlava tohle? Pochopitelně se bojím, protože už mám jenom 4 životy, mi zbývají. Takže naprosto chápete určitě, že... Ale creeper. Jo, tak to nebylo moc chytrý. Ovečka! Pigman spawner. Počkej, nemůžu s tím něco dělat s těma pigmanama? Můžu je zabít. Ne, ale já nechci zabít, můžeš je zabít, ale já nechci zabít. Nepadá z nich něco zajímavého? Gold nuggety, co ještě? Schněný maso z nich podal, ne?
Jo, tak já jsem si tady právě nechtěně udělal mob trapku. Ne, pojď sem. Počkejte, pardon. Nemám nic, čím bych to mohl zatentovat, co? Dobrý den, tak zase, tak. A dokonce mám silný maso, no tak to asi rovnou jdu dát. Co je lepší? Hele, tamhle je poslovec, tak vydáme se na něj, ne, kolik mám, půlku života? No tak, počkejte, ještě to tady využiju, ještě tady naberu nějakou trochu tedy hlíny. To je takový nezvyk, já jsem nějak zblbej z toho Gatecraftu prostě, já bych furt lítal jenom s pírkama a tohleto, támhleto a ono, tohle, támhle, ale to jsem nemusel vůbec. Soul Sand, tvě. Čekaj, jak to uděláme? Jdeme na něj. Pa-da-pa-pa-pa-pa. Yeah, who's the king? Yo, it's me. This was my destiny. Who's the king? Yo, that's my name. My name is King. No, I am insane. Oh, it really ain't. No, to je jedno. Hele, to jsme tady, jasně, jo, to je dobrý. Teda. Helejte, tak normálně to já to vidím. Já to normálně vidím, takže že se mi podaří si nejvíc nelogický prostě způsob stavění schodu, jako. Já to vidím tak, že normálně se mi na ferovku podaří si ty slepice tam začít chovat, ale já že ho nevím furt, kde jsou. Počkej, tak už jsem najedl všechno silný maso. Ještě furt je hlavní úkol, ví to. Ono by to samozřejmě všechno šlo dělat rychlejc, že jo, ale jako nesmíte zapomenout, že já vůbec nějak jako Minecraft nehrotím, no, já to tady samozřejmě, že bych to mohl vyhrát během vteřinky a setinky a no tak to kecám samozřejmě, cože, o čem to mluvíš, já nevím, já jsem udavený, já jsem taky tak tady prostě pro sebe melu. Já nemám žádnou sekeru. Jestli se divíte, že furt neběhám, tak ještě co si sem hodíme. Tohle. I když tohle to by se dobře stalo. Když placenu znova lívy, vypadne z nich jabko. That's the question. And I don't know. Já mám jenom dvě, jo. Bych si mohl udělat prut. A víte vy co? Teoreticky jo, ale tak víte vy co? Já si udělám jezírko. Hej, tak já si udělat jezírko. Já vůbec nevím, jestli to tak jako funguje, ale hej, já si jdu dělat jezírko, já to úplně vidím, jo. Ne, neběhej. A tady si ho udělám, tady v tomhletom týpkovi si ho udělám. Tak je v něčem takový, ne pervez, jak se to jmenuje, v něčem takový jako úchylný, jako jak co, no, tak víte jak. Nevím, nebežky tvoje jezírko, nejdřív to jídlo. No jo, hergo. A, dokupu ještě, to je pěkný. Tak buď prdnu ten bone meal tam, ale já ji udělám zvětším, takže houby, tohle to nebude jezírko, tady to si bude tady na férovku, tohle bude na férovku farma. Tady to všechno vykopu, pokud se nemýlím, tak to všechno vykopu, protože to mám čím vykopat, počkej, takhle to mám, jo, takhle to mám mít nastavený. No to jsem zvyklej. Tyhle, to je hrozný. No, ne, neběhat. Děkujeme, nechcem. Jo, diamantovej krumpáč, to je moje. Čí to je? Moje. Ano, tak jo. To si píš. Jabko, pojď sem. Jak tam prostě spadlo. Nevím, proč mi to přišlo těmný. A tamhle je další. No, to se těším. Já se bavím, aby se nezespawnlo. To určitě se nemůže stát, že jo, ale teda jako může stát, ale jako nestát.
A jakmile budu mít dvě, tak, tak si tě spapám, úplně tě sežeru. Já nevím, hele, sorry, já jsem... tady teoreticky, jo, jasně, tady už to ne. Si v tom, já bych si v tom měl dělat nějaký pořádek, abych věděl, jako... kde to, kde je jako spodní vrstva, jako už ta poslední, nebo kde je takhle ten bordel. No to je docela slušně matoucí, ono se to jako nezdá, ale že vy jste zvyklý na ten Minecraft, nebo vy, já taky, nebo já jsem zvyklý na ten Minecraft. Já říkám jako vy, ale myslím tím sebe. Cože? Tak to prostě, tak to mám. Ne, že jsem zvyklý, jo, já jsem mám las, že takhle no. Co? No, tak jako znáš to. Jo, jasně, ne. No jo, taky ne, no, to se tak jako... no ne, ty vole. Já jsem psychopat. No ne, že člověk je zvyklý, že ten Minecraft vypadá jinak nějak, že jo, ale přitom on, jako on tady vypadá úplně jinak, takže to je prostě hrozně, hrozný nezvyk. Prostě neuvěřitelný. Ale ne. Ach jo, to bylo, kde byly ty časy, kde ti stačil krumpáč na všechno a stačil tě na všechno. Jakoby, že si krumpáčem efficiency prostě zlikvidoval úplně všechno. No, já si myslím, že teď už si můžeme trošku zaběhat. Říká se tady, říká, na chvilku jako střih. Nope, ne, semhle. Co si sem odhodíme? Oak, můžu to hodit sem? Jo, samozřejmě to můžu hodit sem. Tohle nepotřebujeme, co šípy. Ne, to se taky tady necháme, tohle se taky necháme, tohle se taky necháme, tohle se taky necháme. Pam, pum, pam, pim, pam, pum, pim, pam. Plup, plup, plup. Proč nedělá zvuk? No, ne. To si tady taky radši necháme. To si tady taky radši necháme. Co sandstone? Tohle si tady taky... Tohle toho budeme asi stavět. Ještě něco. No to je jedno, to si dočíme potom. Jenom abych měl tady místo. Abych měl v tom místo, že mám tady místo. Myslím si nějak nevím myslel, že když to udělám, takže mi to jako nespadne dolů. že to normálně to... No, no, to se nestalo. Ani tenhle? Tenhle, jo? To nechápu. Ne! Ach jo. Já myslím, že tý hlíny mám docela hodně, 31 hlíny. Ono není vůbec špatné. Samozřejmě ta farma by šla nějak určitě... Počkejte. No, počkejte, že jsem toho nedá moc udělat. To bych chtělo... Počkejte, hele, počkejte. My čekáme. No, tak přestaň. OK. Ne, já jsem chtěl jenom říct, že... uvidím, jestli mě tady s tím něco napadne. To uvidíme, jestli mě něco napadne nebo ne. Ale že jo, hudba. A hudba, to je vynikající věc. A s těma nullblokama je rádu jako hrozná, jako pěkná, jako s těma nullblokama může být s těma nullblokama může být fakt jako sranda. Vyjde se to sem? Normálně jeden takhle a druhý takhle. Jo, jasně. Jo, vejde. Good. Good. To byl pan Palpatine z epizody... To znělo jako Creeper. To byl Palpatine z epizody... To byl Palpatine z epizody 6, tak tam, jak se na konci směl, dělá good. Good. Now kill him.
kill him and fulfill your destiny. And... já nevím, prostě... já slyším kuslivce. I hear you. I know you're around. And you shall never, ever... getting back together, you go talk to your friends, talk to my friends, don't talk to me, 'cause we are never, ever, ever getting back together. Čí je to song? Jak se jmenuje? Taková ta, nějaký ničí song. A já ho neznám, ten, já znám nějaký cover od jednoho mýho, ne oblíbenýho, ale od jednoho youtubera, který ho nějak jako, než bych jako nějak jako extra sledoval, ale jakž takž, Chester C, tak dělal starý Southern. tak s ní dělal tak s ní udělal cover na to. Docela dobrý právě. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A je to docela zaspívatelný pro mě ještě. Ano, tady se nám rýsuje se nám tady farmička, ale počkejte, víte vy co? Co? Tohle. Pom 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 pom. Jo, k belíkem to vykopej to k belíkem. Vykopej to k belíkem. Yeah, what up, vykopej to k belíkem. Oh yeah, vykopej to belíkem, k belíkem. What up, no a tady už to nepotřebuje bejt, tady už je prostor dolů. Můžou mi na to poskákat mobové, ale neskáču, ne? Takže ty, když to tady teďka jo, trefil jsem se dobře. Tohle. Dokonce o jedno víc? No, tak logicky, že jo. Jo, sukces. Počkej, kdybych to udělal odsuť, tak se vyjdou ještě tyhle ty dvě, že jo. No, to si piš, že jo. To je psycho hrát to takhle survivalově. Já si na GTRAFTu většinou dělám nějaký nesmysl, jenom si tak jako tvořím, protože ten survival tam byl asi tak jako první týden, než jsem získal všechny suroviny, co jsem potřeboval. Ono by to samozřejmě šlo posunout o jeden, měl bych tam toho ještě víc. Yes, I'm gonna do it. Oh, you will? Yeah, I will. Luck. Já by rábidu, mě to tady tak jako mat, ty díry v té zemi. Bych potřeboval víc země. Well, I'll need a bit more dirt. Dirt, počkej, co se na to rýmuje. Dirt. Prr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 r
Já tě slyším. Jo, už si to můžeme se stlumit. Já tě slyším. Jo, já tě tak slyším. To jsme v naší tý. Tak toto zase v naší farmě. A to když jsme tady kolem, tak se tam můžeme stavit? Ne, nebudeme se stavovat, tam kolik máme tý? 5 hlíny mi přesně stačí. 5 hlíny mi, kámo, přesně stačí. Říká to Skymax, který právě svačí, respektive nesvačí, ale svačit bych chtěl. To by však farmu si udělat musel a tu ještě nemá a trvat mu chvilku bude. Samý blbý rýmy mě napadají. Na tohleto zrovna. Koho jsme to tady zlikvidovali? Z koho jsme se to udělali farmu? Já vůbec nevím. jsme odevřeli tyho vnitřnosti tady prostě. Takže takhle. Ale, no jasně. Jo. Ne, Zonetič nechtěl původně. Já jsem chtěl původně. Ale, já jsem taky nechtěl. A vlastně teď ani nevím, jestli to bude fungovat i na tenhle ten...
Takhle jsem to chtěl. Jestli to bude fungovat i na tady tyhle ty v boku. Jestli bude to fungovat i na tyhle v boku. Jo, jestli bude to fungovat i na tyhle ty v boku. Tak potom složí ještě další sloku. Určitě je strašně moc mnohem efektivnějších. Jo, dobře, jsem si oddech, myslel jsem, že se to tím už neníčí. Určitě je efektivnější způsobů, jak tohle udělat, ale prostě já mám tady tenhle ten. Hurray! Prostě žádný stresy. Oh, yes, tak už se to tam nevěří. A já tyhle ty ostatní asi vyženu tím bonemealem, ne? Z toho mám větší jistotu, než bonemealovat do země. A budu jíst chleba. To jsem v Minecraftu jsem snad nikdy v životě. No. Počkej, opravdu? Nedělá se to tímhletím? No, vůbec nevím. V Minecraftu jsem snad nikdy jako chleba si fakt na férovku nepek, že bych měl hlad. I když pravda, že když jsem poprvé hrál multiplayeru, On to pěkně začíná. A když jsem poprvé hrál multiplayeru. Jo, já myslím, že to je vzhůru nahoru. Co se stane, že to takhle? No jo, dobrý, tak to není nic. Nemůže se. Jo, já si můžu postavit dort z cukru. Když bych měl mlíko, wheat, tohle nějak, tak by to mělo být. Hej, máme jídlo. My máme jídlo. Šum. Jak to takhle drží? Počkejte, takhle to drží ten chleba. Ne, já si nemůžu kamerou otáčet kolem mě, protože jo, který drží ten chleba, to ten. To. No to je jedno, to bylo jako z Armagedonu, takový to. No to je jedno. No tak jak jsem hrál svůj. To byl nejlepší zážitek na světě, proto mě to tak hrozně tehdy vzalo jako multiplayer. Tehdy jsem měl, že ještě Vares. A vůbec mě nenapadlo, že to, že ho hrát jako multiplayer, teda jako nenapadlo, jako nehrál jsem žádný servery, nic takovýho. A s kámošem jedním, teď jdem na lov kostlivců asi, co, jo. A s kámošem jedním jsem, ještě to bylo úplně luxusní, jak to dořekni už hlavně. Okay, já to dořeknu, klídek. No a s kámošem jedním jsme jakoby hledali nějaký servery, já jsem našel nějaký server list a různě jsme se konektovali. What up, Captain Sparkles? A většinou byla tuhá a pak jsme našli jeden, kde nikdo nebyl. Spawnili jsme se uprostřed úplně prostě zničeného světa, kde nic nebylo. Byly jenom jakoby spousty nějakých dřevěných a koblových staveb. Jako apokalypsa, úplně totální. Byly tam kousky trávy tam byly, ale nikde nebyly žádný jakoby mobové, nic takového. Nevím, proč to dělám, přijde mi to vtipný. Zajímavý. Nikde nebyly žádný mobové. A všude byly jenom tyhle ty zničené budovy, prostě rozpadlý. Tyhle ty rozpadlý budovy. Prostě žádný strom vůbec nikde nebyl, jako. A normálně na ferovku jsme tam tím utíkali, jako byla tam řeka, byly tam všude nějak všude voda, prostě zaplavený ty věci, úplně psychopatický Exploding TNT, někdo psal do komentářů, jo, tak se vtipí. Úplně prostě jsem, počkejte, už to je, já potřebuji najít nějakého kostlivce, Hrgot. Řekněte mi, jak ho mám mít hledat rychlejc. Úplně prostě nikde nic nebylo. Voda tekla, žádný stromy, žádný, a pak prostě, a myslím, že ho začali umírat do hlady, protože tam nebyly, že jako tam nebyly žádný zvířata, nic takovýho. No a, čtvrčky bych si mohl udělat. No a vlastně pravda je tam, že tam jsem byl potom jednu chvíli, jsem byl hrozně vyplesklej, protože jsem někde našel právě jakoby kus trávy. No, nazdar kámo. Někde jsem našel kus trávy. On má Ancient Honey Look, jo. Někde jsem našel kus trávy. A tu jsem si zasadil, hele, melon. Tu jsem si zasadil a jo, byl jsem happy, protože to, a potom jsme z toho jedli. Hele, další. Čau, kámo, jak to je. Jo, no, je taky dobrý. Tak to je vlastně, takže to byla jakoby jediná, fakt nemám nic, co svítí, jo. Tak tipný.
Fakt nemůžu z tohoto postavit něco svítí? Ne. Takže to bylo jediný, kde jsem jakoby použil chleba, ale jinak jako na Gatecraftu, že jo, tam hraju v podstatě, já hraju v podstatě jenom na Gatecraftu, že jo, tak tam vůbec chleba. Co bych tam jako s ním dělal? Počkej, kde jsem ho? To už jsem to snědl? Nebo z něho nevypadla kost? How dare you? Ne, to bylo tady vedle, ne? Hej, další meloun. Hej, ty vole, tady jsou melouny všude. To je logický, tak melouny jsou... Čím se ty vole meloun dělá? Tímhle? Já vůbec nevím, já jsem snad melouny pěstoval, ale vždycky jsem měl už automatizovaný pistonový farmy na ně. Oho, tolik so much food, ale to je možná trošku moc jednoduchý, ne, než tady jsou melouny. No tak, jako zlejím k tomu, že už jsem jednou na hlad umřel, tak to zase tak jednoduchý nebude. No jo, no, hele, tak já se vrátím domů a to bude pro dnešek jako the end. Pokud samozřejmě najdu ten. Ale, další tebe si vezmem. Ale. Pum, you're mine. Třeba mě něco napadne tady z toho postavit. Jo, počkejte, ale já se nežím, musím dostat domů. Už teďka můžu běhat, protože teď mám jídla. Ale tam je ten Sparkles, takže... Jasně, jo, no to jsme tady na Nočovi. Noč, no jo, no, hele, tak jo. Tak se mějte všichni fanfárově, si tam strčím a... To je jedno, že si tam dám obunmílim tohleto a dokompletuju tu farmu a to a uvidíme si nějaký další dílu a to no, to je jedno, o víkendu uvidíte. Tak jo, ale zatím čau, mějte se, blibli.